Tak Jirka nás vzal na úžasný výlet. Do mrtvýho údolí. Jsme všichni mrtví. Máš mě ráda? Lízátko. Mělo to trvat asi tak 4 hoďky, trvá to nevím kolik už. 6? Máme omrzliny, jsme mokří. Za mě osobně nejlepší výlet na světě. Podívejte se na ten výhled. Ten výhled. To stálo za to přece, ne?